já vás vítám u dalšího videa, jsem to zase společně s Honzou. Čau! A dneska jsme si pro vás připravili challenge. Máme tady čokoládu studentská. To je nejhorší hnus. Já jsem to teda ještě nejet, ale nejhorší je, že tam je kandovaný ovoce. A posledně jde o to, že my si dáme kus a musíme ho sníst. Oba dva to nejspíš nebudeme, nám to nejspíš nebude chutnat, takže jdeme na to, protože já je rozbalej. Čokoláda je rozbalená. Labor nemáme. Z začátku dáme asi čtvereček. Stejně nedám ani ten. Jo, tam čo. To je sliz. Kámo, tohle musíš sníst. Čeká! Tady. Tvé. Po této challenge si zamlouvám záchod. Záchod dá. Spolknu toho snězeno. No, spolknu to se sem. Dej mi ještě hlad. No, Teď dva. teď dva, no, přesně. Čekaj na mě, ty podvadíš strašně. 3, 2, 1. Wow. To je hnus. Ale komu čumíš? Mávem. Dobrý, spolknu to. Jsme vyřízeli. Tak už to bude? Nevím. To je? Závěrečný polk. A jinak já se omlouvám, protože já mám dlouhodobě rýmu, takže v těch videích úplně nemluvím zrovna nejlíp, ale jsem to. Nemluvíš ani normálně nejlíp. No, že jo. Já se právě snažím mluvit co nejvíc nahlas, aby to. No. Tak. 4. 3. 4. Jestli neumíš počítat, tak dáme 3. 4. Já vydávám to ovoce, aby to nebylo to strašný. Dej. Nežer. Daj. 3. Dělej sakra. A tomu říkáš, že to 4, jo. 3. To je jedno, dej si to takhle. Fuj to ovoce. Ježiši, kašel na ovoce. Kudy se to tam dává, něco to tam nevyjde. No zase. To tam nejde. To nejde. Ještě desku. Taky dělej to na malou desku. Bum. Jako, že by se mi někdo vešel do houby a celový hovno. Důle mi to ovoce zajalo do té kůže, dokud to bolí. Jak už do toho ovoce. Jsem se ho celou dobu snažil polknout. Můj žaludek se cítí úplně na prd. Úspěšně jsem to spolknul. A jsem to překlínal do huby. Jinak možná natočíme ještě do let's play, protože ten, co jsme točili minule, už má 7 zhlédnutí.
což je dobrý. Komentáře nám teda nepíšete, takže já doufám, že žádná kritika není. Ne, je to taková kritika, že radši nic nepíše. A kdybychom měli točit další, tak určitě počkejte, to bude stejným způsobem. Ale samozřejmě buď vybereme zase Plants vs. Zombies pokračování, anebo dáme hru jinou. Možná to budeme dělat tak, že prostě natočíme takový krátký let's play. Možná i Minecraft. No ale to, no nevím. Když to bylo pro dnešní video všechno, protože už je zase strašně dlouhý. No a já myslím, že to bylo opravdu všechno. A jestli se vám video líbilo, tak zapomeňte dát like. No. Klidně nějaký koment, můžete dát i dislike, ale koment. Ale dislike, jako nepřehání. Se vám video líbilo, tak můžete ji odebírat a já se s vámi loučím, mějte se krásně, kopírovat vlogy nebudu a čau!